Tak Peťo, výhra 5-0 proti rumunský Kluži, jak jsi viděla ty vstup do toho zápasu, když jsi byla na střídačce vlastně? Tak holky dali brzký gól, následoval druhý, takže de facto o výsledku bylo rozhodnuto. Já jsem spokojená s tím výsledkem. Jo, je to, teď už do toho Rumunska pojedeme vlastně, že můžeme sestavu změnit a odpočinout, to necháme holky ze základu. Přešla si do zápasu a krásně si dala gól na 4-0, byl to volej. Jak by si tuto situaci zhodnotila? Zkoušela si takovýhle volej někdy dávat? Jo, trénujeme to s Míšou, s asistentem, trenérem golmanů. A tato situace byla nacvičená, takže jsem za to ráda, že jsem to trefila. Na tréninku mi to moc nešlo, takže teď to bylo super. Myslela jsi si, že odchání by skončit až takovým rozdílem? Ne, vůbec ne. My jsme se chystali vlastně a podle videa nebo i podle tréninku, který tady měli před zápasem, tak byli vidět, že jsou sehraný a že o sobě vědí rychlé strany. Měli jsme z toho trošku obavy, ale nachystali jsme se perfektně a ten výsledek odpovídá tomu, jak jsme byli připraveni. Ty si to vlastně možná trošku nakousla, s čím do té odvety pojedete? Tak určitě chceme odehrát kvalitní utkání, jako jsme předvedli tady a odvést si stejně tak dobrý výsledek. A ještě poslední otázka, co říkáš na tu návštěvnost dneska, 1940 diváků? Perfektní, ta atmosféra, to vás žene dopředu a díky nim je takovýhle výsledek a patří jim velký dík.